Srdečně vás zdravíme tady ve vysílání na Inovaci republiky. Pokračujeme v rozhovorech se zajímavými hosty a dnešní rozhovor bude na téma armády, stavu české armády, zbrojení a vůbec té zkušenosti. Jaroslav Štefec ve studiu. Dobrý den, Jaroslave. Dobrý den i vám. Bývalý voják, ale jak se říká, voják navždy voják. Jednou voják navždy voják, to je pravda. Bezpečnostní a analytik a všech uh, pedagogů. No, ří, říkají to o mě bývalý pedagog, dneska už v podstatě bývalý, když občas stále ještě příležitostně učím a pohybuji se vlastně v tom prostředí těch mladých lidí, což je takový povzbuzující a člověka to trošku nabíjí. A, tak já nevím, co bych ještě k tomu řekl. Zakladatel historicky prvního Národního úřadu pro vyzbrojování a jeho historicky první ředitel. Nevěděl? <laughs> a začal jsem vlastně tehdy zavádět v rámci vstupu České republiky do NATO specifické procesy, které s tím souvisí, dokonce mi za to osobně poděkoval tehdejší šéf NATO, generální tajemník Robertson, <laughs> Že jsme, že jsme dokázali integrovat nejrychleji se do průmyslových struktur a podobně na to. Takže to jsou takové ty hříchy mládí, jak se říká, v tomhle smyslu. A že se to hnulo potom později trošičku někam jinam, než jsme počítali, to už je jiná věc a souvisí to s dalším vývojem. Jinak, radil jsem celkem třem ministrům, jednomu premiérovi trošku z pozadí a většinou to dopadlo blbě, protože oni nepotřebovali vědět, jak se věci mají dělat, ale spíš potřebovali vědět, jak ty věci trošku odrbat, takže to, to vlastně není můj, já jako inženýr, a člověk, který vystudoval raketovou techniku, kde to vyžaduje jako velkou přesnost a všechno musí sedět, tak tohle mi nefunguje. Nejsem politik, nejsem člověk, který by nějakým způsobem byl ochoten hrát nějaké zákulisní hry a nikdy jsem nebyl. To je všechno. To sympatický už podle očí. <laughs> Ale ať vyhodnotí i diváci, možná ta otázka, co mě, co mě takhle napadá, je ty zkušenosti s armády, raketové systémy, tak co, jaká je vaše zkušenost tak, je s armád. Tak my jsme mývali rakety, mývali jsme rakety o dosahu 500 kilometrů, až nosiče jaderných zbraní, my jsme, to na to, my jsme je cvičili vlastně používání těch hlavic, přípravu a tak dále. A já z tohohle období mám takovou neskutečnou zkušenost, kdy po skončení jednoho cvičení velkého, kde jsem působil jako spojka mezi svým útvarem, který necvičil tehdy, byl v posádce, a cvičil jenom v posádce, a velením toho cvičení, což bylo velení západního vojenského okruhu s tehdy sovětskými pozorovateli. Tak jsem po konci cvičení stal před obrovskou mapou, na které byla namalovaná vlastně ta konečná situace po skončení války, jo, kterou jsme vyhráli samozřejmě, ale podstatné bylo, že na území České republiky bylo v té válce nebo v tom boji provedeno celkem 650 jaderných úderů. A já jsem se na to díval. Praha tady nebyla, tam byly jenom dva údery dvou megatunových hlavic. A díval jsem se na to a říkal jsem to tohle se nedá přežít. To bylo strašné. Mě běhal mraz po zádech, protože samozřejmě to byly malé údary od nějakých 20 kilotun až po ty 2 megatuny. A nikde na území České republiky neexistovalo místo nebo území, které by nebylo bezprostředně ve druhém nebo ve třetím pásmu spadu jaderného, jako jedného prachu a tak dále. To bylo totální konec toho státu, to bylo naprosto šílené. A to bylo cvi... celé Československo. Takovéhle cvičení. Jako jo, takovéhle cvičení probíhala Svědě. nejen na naší straně, oni probíhala samozřejmě i na té straně na to v té době, což taky vím. Já vím, že Praha třeba. Byla v té době cílem číslo 61. Jakým je cílem dneska, to nevím, ale bylo to vedeno v seznamu cílu pro jaderné údery na straně strategických raket ve Spojených státech jako cíl 61. To zase vím ze své historie ředitele Národního úřadu pro vyzbrojování, protože já jsem vlastně měl tehdy prověrku přísně tajné. Kosmik to Secret a to byl jsem náhradník pro výbor pro jaderné plánování na to v té době. A dozvěděl jsem se spoustu zajímavých věcí, o kterých ani dneska nechci hovořit, protože to jsou věci, které přeci jen není moc dobré, když vidí světlo boží. Takže tohle je, a taky mimo jiné, tam jsem se dozvěděl, že jsme měli to číslo 61 v seznamech. To už teďka se mi potkávají některé informace, protože jsme natáčeli nedávno v Atomovém muzeu v Brdech, co je tam provozováno, tak jsme Vím, udali... to znám velice dobře, jezdím tam pravidelně, každý rok jsem zván. No, tak, tak jsme se snažili i vám, divákům, udělat osvětu, co se týká jaderných zbraní, ale možná bych v té souvislosti dal otázku, protože tady byl ten summit v roce 2009 mezi Ruskem a Spojenými státy, že jo, ten pra, takzvaný pražský summit mm -hmm. o odzbrojování. A když se člověk podívá pak zpětně, jak řekne, no hezký cirkus politický, ale zbraně moc neubily, jak na to koukáte vy, jako financování zbraní, který několikrát zničí planetu, ale jede se vlastně dál. No na tady to, to, riziko to, té jaderné války tady bylo stále. že ty jaderné zbraně, tak jak já jsem se to o nich učil, oni stále existují, stále fungují ty procesy, které my jsme tehdy cvičili. Čili já vím, jak fungují nasazení, ukládání při přisouvání na, na, bojiště a podobně jaderných zbraní na úrovni taktické, operačně taktické. Čili to, co se dneska děje na Ukrajině, tak si dovedu živě představit, co by se začalo dít, kdyby se tam vlastně rozhodlo, že třeba použije ta ruská strana jaderné zbraně, co by předcházelo, co by následovalo a podobně. Ty jaderné zbraně. Tady je jedno obrovské riziko, že vlastně z toho takzvaného projektu Trojmoří to asi divákům pravděpodobně něco říká, což jsou v podstatě bývalé postsovětské a bývalé socialistické země, které oddělují vlastně a spojují ty tři moře, oddělují vlastně západ Evropy od východu. Je tady obrovské riziko, že na tomhle území dojde skutečně k jaderné válce kde budou teda prováděny jaderné údery, kdy vlastně mezi těmi dvěma vojsky toho západu a toho východu a my budeme v prostřed, což není nikdy moc dobrý. A to riziko, to riziko tady reálně existuje, i když věřím, že všechny zúčastněné strany, zejména ta naše, by se tomu rádi vyhnuli. Já si myslím, že to je takhle. A, to, a je problém je v tom, že to riziko stále roste v poslední době. A to tak, že dokonce ty hodiny, atomové hodiny takzvané, které kde, byla neustále před vlastně tím rokem 89, které byly někde za pět minut 12, že může dojít ke jadernému konfliktu, pak to posunuli nějak na tři čtvrtě a dneska už to tuším na dvou minutách. Za dvě minuty 12, že jsou tuším posunuté. Čili ti lidé, kteří skutečně se zabývají reálně bezpečností na té úrovni celoplanetární, tak usoudili, že opravdu to riziko jaderné války je v současné době vyšší, než bylo za dob studené války. Okay. Mm -hmm. To když jsem Nej, někdo psal absolutního lajka, tak jsem použil podobnou formulaci, ale to se bavím poprvé takhle s expertem, člověk, který má na to školení, dříve prověrky a tak, ale možná dám ještě s intenzivním ten dotaz, podle čeho tak soudíte, sledujete, samozřejmě na ty média to víme, že se úplně tak spolehnout nedá. Tak... Já to sleduju, nebo takhle soudím podle vývoje války na Ukrajině a podle dalších příznaků, které se projevují třeba i v té Ázii. To znamená čínsko-japonské vztahy, vývoj na korejském polostrově a hlavně teda samozřejmě ta, ten vývoj v té Evropě, protože já nebudu, nebudu říkat na Ukrajině, že to, je, to se týká vlastně celé Evropy. Osobně se domnívám, osobně se domnívám, že skutečně to nechtějí, nechce. Takhle, ten západ, my jako západ, tím, co, že vlastně podporujeme válečné řešení té situace na Ukrajině a sypeme tam další a další zbraně, zvyšujeme podporu neustále, dávají se tam zbraně, které jsou vlastně invazivnější, jsou účinnější, a přitom tady nejde o zachování celistvosti Ukrajiny jako takové, protože ona Ukrajina de facto jako stát je velice zvláštní takový pofiderní útvar, protože tam je obrovské množství národností. Počínaje Rusy, kteří tvořili obrovskou část obyvatelstva Ukrajiny. Miliony. Samozřejmě Poláci, bývalí Čechoslováci, volinčtí Češi jsou tam, Rumuni. Je to velmi různorodý útvar, který svého času byl rozdělen mezi mnoho zemí. Vlastně teprve se vznikem Sovětského svazu je potřeba vidět to, že se vznikem Sovětského svazu se konzolidoval v téhle jakési podobě a tedy potom i po jeho rozpadu v roce 1991. Takže vznikla Ukrajina za podmínky, že ten stát bude neutrální. To byla jasná podmínka toho, že oni předají jaderné zbraně. Mimochodem, oni je nemohli ani ovládat, protože v klíče k těm jaderným zbraním si všechny nechali v Rusku. A to nemůžete otevřít, to, jako rozdělat tu jadernou zbraň, to jediné, co riskujete, je exploze té hlavice, ale nemyslím jaderná. On, ono by došlo při neodborné manipulaci k rozmetání té hlavice a de facto by to fungovalo jako Špinavá bomba, to znamená, ty, kdo by se to snažili, a všechny vokolo, okolo, teda v okolí, kdo by se to snažili rozdělat, tak by byli zasaženi zářením, ale nedošlo by k jaderné explozi. Takže nějaká snaha o předělání těch hlavic a podobně, to by dnes tak úplně nefungovalo. Jak jsme točili právě v Atomovém muzeu všech těch číslech, vlastně, kolik má americká strana jaderné zbraní, Rusko, Čína a tak dál. Tak s chodou okolností přišel do kin Oppenheimer, tak jsem si říkal, tak na to teda zajdu. Ať se ještě... To je jako velmi zajímavý film. Velmi um, zajímavý viděl jste úsoby. to, protože tam bylo třeba několikrát řečeno nebojujeme proti nacistům, ale proti Rusku. To mě třeba zarazilo, jak to teda bylo. To, to už mě... takhle bylo, protože kdo zná historii plánu Nemyslitelné, se kterým přišel Churchill, už v někdy v roce 1944 ten plán vznikl. A to vlastně bylo ještě rok před koncem druhé světové války. Američané, jako ta představa byla, že Američani k tomu dodají potom tu případné jaderné bombardování. Německé armády budou otočené na území tehdejšího Sovětského svazu, ale pak se usoudilo, že ten Sovětský svaz je tak silný, že by to nemuselo zafungovat. Jo, že se vlastně s tím Německem domluví a že se půjde proti Rusku. No, že tak bude, to, to a... bylo to nemyslitelné, a... ten plán. Takže se půjde proti Rusku kompletně, včetně těch německých jednotek, ale pak uh, analytici bričtí vyhodnotili, že by to nemuselo fungovat. Tak úplně. No, tam to malinko diplomatičtěji, ale několikrát v, tě, v tom filmu, který je právě v kinech, tak to tam několikrát vlastně zazní. Je to spíš být. dokument, než film, aspoň to tak no, no, je, je to dokumentárně laděný uh, film, že, který má, jsou tam jisté takové trošičku, dalo by se říct, uh, licence. Hmm. Protože já jsem četl o vývoji teda hodně knížek o vývoji uh, americké atomové bomby, co, co bylo k dispozici a některé ty věci jsou samozřejmě trošku uhlazené. Ono to bylo mnohdy daleko drsnější. Ta realita. Hmm. Ještě. A když si pak vememe, že po té druhé světové válce následovala takzvaná železná opona, že se jasně dala ta čára, jak vy vidíte, teď se by těžko taky pokládá ta otázka, jak jsou ty věci vůbec dořešeny, protože ono to vypadá, že to je takové tvrdé retro a že svět se změnil. On se jakoby změnil, ale přeci jenom vidíme, že se v Praze sejdou v roce 2009 dvě mocnosti, zneužijou nás, jako baví se tady o vzletných věcech, a pak jako se ten svět ubírá stejně úplně jinak. ozbrojení zbrojení a, a, Je to. Ono v určitém momentě samozřejmě spoustě zemí světa se nelíbí a já to celkem chápu, protože mně se to taky nelíbí, protože my na to také doplácíme jako Česká republika. Uh, absolutní hegemonie jedno. Ono, víte, to je vždycky problém. Hegemon je diktátor. Může diktovat a chovat se ke všem ostatním jako k onucím. A ono, mít jednoho světového čitníka, to se nelíbilo ostatním a zejména velkým zemím, celkem logicky. A to, že Česká republika, všechny bývalé země vlastně varšavské smlouvy jsou dneska poražené země, protože já, můj, můj osobní pohled na věc je takový, že pádem vlastně toho socialistického sektoru a rozpadem Sovětského svazu spojené státy dovršily dobytí a obsazení Evropy. Možná to říkám blbě, možná by to se mnou spousta lidí nesouhlasila, ale z mého pohledu to tak vypadá. Protože dneska vlastně prostřednictvím severatlantické aliance a jejího vedení Spojené státy prakticky ovládají vojensky celou Evropu. S výjimkou samozřejmě pár států, Švýcarsko, Rakousko, Rakousko je formálně neutrální. Vystoupilo stále. ze sovětského bloku až 56 prý. Ano, to bych rád k tomu udělal někdy samostatně. Tam vlastně my jsme segment poražených států a oni se k nám podle toho chovají. Že Česká republika de facto dneska přesně odpovídá definici, a nejen Česká republika, v pousta ostatních zemích ekonomicky odpovídá definici tzv. exploatované kolonie. A to je, to si může člověk najít na Wikipedii. Tam jejím základním charakteristickým rysem je to, že spousta institucí tam funguje pouze zdánlivě. Existují, je povoleno, aby existovaly, ale nefungují. Typickým příkladem je ministerstvo zahraničí, že Česká republika nemá samostatnou zahraniční politiku. De facto nemáme armádu. Zase mnoho lidí by s tím nesouhlasilo, když tady existuje nějaká armáda České republiky, ale ta armáda není schopna plnit zákonné požadavky. To bych rád možná v separádní části rozhovoru, protože přeci jenom se o tom hodně hovoří investice. Ale... Ale... No jistě. Hmm, hmm. Ne, ne, takže vlastně chci jenom abych tak nějak to uvedl, proč si myslím, že Česká republika je exploatovaná kolonie a ty též charakteristické rysy se dají vystupovat na Slovensku. Do jisté míry i v Maďarsku, kde ono na jednu stranu ono to nějak vypadá, ale v reálu to je trošičku možná ještě malinko jinak i politicky. V Polsku, v dalších zemích, které tady vlastně zbyly. A hlavně tedy v pobaltských státech, tam to je zcela jednoznačné, protože stát ono defi, z definice a z historických zkušeností v současné době stát pod 10 milionů lidí nemá šanci se etablovat jako stát. Je to, tomu se říká, tu mes si nespomenu, ale říká se tomu jako nějaká mes, takže 10 milionů zhruba lidí. Ale ono je to spíš dané výběrem lidí, kteří jsou schopní řídit. Tam existuje takzvané pravidlo deseti. A když si to vezmete, z deseti lidí zhruba jeden je schopen těch 10 lidí řídit. Když vezmete deset tědlech lidí, což je takový typický projekt nějaký třeba malý stavební, vezmete deset lidí schopných řídit, tak mezi nimi je, se najde jeden schopen řídit, uřídit těch deset lidí, aby uřídili těch deset lidí pod sebou. To jsme na, vlastně na, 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 na mocnině, že jo. A zase z těch deseti lidí schopných a tak dále a najednou zjistíte, že ve státě, který má 10 milionů lidí, se najde maximálně jeden člověk, kterému můžete říkat, státník. Reálně politik, který, o kterém se dá mluvit jako státníkovi. A my jsme měli kliku, i když zase je to trošičku diskutabilní, ale měli jsme, měli jsme kliku, že jsme tady měli dva tyhle lidi. Byl to Klaus a Zeman. Oba byli lidi, kteří byli na této úrovni zhruba, na této úrovni. A oba se projevili, oba se dostali to do čel. Jo. Asi hledám úplně jinou laťku. Tedy, Já myslím, vím, ale svým ale způsobem no, dokázali řídit stát někam. A oba, ten vystavil ODS, ten vystavil ČSSD, která se po jejich odchodu se obě ty strany rozpadly. Takže bylo vidět, že ti lidé opravdu byli nosníky a pilíři té výstavby A vlastně ačkoliv si myslím o jejich způsobu řízení státu svoje, tak nemůžu jim upřít ty kvality, které měli. A když někdo říká, že ten zemal chlastal, a já nevím, co všechno kouřil, podívejte se na čerčela. Vypil denně flašku whisky, vykouřil denně deseroutníků, a dokázal se dožít nějakých 86 let, abych no. si to říkám dobře. Británii řídil A řídil Británii vlastně v době války. A ještě vymýšlel takový ty plány, jako to, to nemyslitelné. Hmm. Takže, hmm. takže, takhle nějak to je a ten problém prostě české státnosti je v současné době velice, velice, velice takový pofiderní. Jo, Stáváme se flekem na mapě. Hmm. Děkuju moc, že tohle říkáte. No, já bych možná si opravdu bez nějaké přípravy dovolil potom samostatné části se ještě vrátit těm bezpečnostním otázkám týkající se České republiky, obec zbrojení, nákupu a těchto věcí. Ale ta situace na Ukrajině. Jednou tady do studia dosedl host, se kterým se myslím, že se sebou bavit o Africe, o cestování, a on říkal: Já jsem prostě jel že v roce 2014 na Ukrajinu, protože neměl jsem pojet důvěru, co nám je předkládáno, tak jsem se tam měl podívat a vypráví nějaký svůj příběh. Tak asi tušíte, kam mířím, jak jak vy vnímáte ten počátek toho konfliktu že to nebylo, jako všichni se s tím Ruskem dál fotili, velký mezinárodní akce, nebylo to moc téma, jako de facto, že jo? A přitom ten konflikt tam byl tak dlouho. No a paní Nulandová, přitom bylo jasné, že ten konflikt je připravován. Já jsem byl na Ukrajině také v roce 2014, což byla zajímavá zkušenost. Já říkám, ještě na Majdanu to ještě hořelo, v té době, kdy jsem tam byl, hmm. víceméně. Věc, taková no. zajímavá etapa, nebo takový zajímavá opravdu příhoda, ale to je na delší povídání, to není se moc. No, tak to rád někde. Ale <laughs> vlastně já znám, jak už jako vlastně ředitel pro vyzbrojování, když jsem o tom mluvil, tak tehdy jsem měl velmi čilé styky s ukrajinskou stranou, tož to, bylo v roce 1998 99, 2000. Takže jsem měl s Ukrajinou velmi čile v protože oni chtěli opravovat u nás nějakou tu jejich techniku, chtěli modernizovat Tamaru a já nevím co všechno. A tehdy to bylo celkem na zajímavé cestě, ale už tehdy se projevoval ten problém, který narostl zejména vlastně po tom roce 2010, 2015. Taková ta obrovská korupce, která tam vlastně fungovala, protože ta jejich představa byla, že by se to dělalo prakticky zadarmo za nějaký příslip budoucích kšeftů a tak dále. A to jako moc nefungovalo, protože samozřejmě ty zbrojní firmy taky musí z něčeho platit lidi, musí nějakým způsobem fungovat, musí vydělávat podle zákona konec konců. Právní subjekty se zakládají, aby vydělávali peníze v tomhle smyslu. Takže tam to trošku potom ztroskotalo právě tady na těch penězích. Ale kontakty tam byly velmi dobré. Byl jsem dokonce v delegaci, velmi vysoké delegaci ministra tehdy Vedkého, která navštívila Ukrajinu a jednali jsme tam o potenciálních společných projektech, které se týkaly tehdy probíhající modernizace stověcké techniky, která u nás byla. Ukrajinci šli svými vlastními cestami. Tam bylo velmi zajímavé. Ta návštěva jsme navštívili mimo jiné takzvaný. Charkivský traktorný závod, ze kterého od roku 2018 nevěl jediný traktor, protože tam se samozřejmě vyráběly obrněné vozy, tanky a podobně. A jehož významná část se potom přestěhovala za Ural, kde vznikl ten tzv. Uralmaš, kde se vyráběly potom ty sovětské a dneska vlastně ruské tanky. Takže to je taková zajímavá historická zkušenost. A já jsem si o tam teď odnesl jednu takovou velmi zajímavou osobní zkušenost. A tam byl jsem na, když jsme běželi přípitky, přípitky, samozřejmě, tak jsem byl potom z celé de delegace poslední, kdo byl schopen stávat spolu s ministrem obrany a připět si vždycky bylo. Jsme si tak jsem byl poslední, kdo byl schopen stávat. stávat. A, <laughs> udržet krok z Ukrajiny, udržet, jo? Udržet krok z no, spotřeby vodky teďka to bude to určitě i v České republice. No, tam bylo, no to určitě, ten už určitě je. A tam mě zachránil, tehdy začali rozdávat takový bíl, taková bílá, nakrajené obdelníky na talířcích a kolegové se ptali, ale co to je, co to je? Já jsem říkal, hoši, je zle, žerte a neptejte se. Říkal, co to je, no proč? Říkal, budou přípítky, to je špek. Jo. <laughs> Takže tři nechtěli, tak já jsem to stál k sobě a díky tomu jsem to přežil. <laughs> ale to je jenom tak pro to říkám, ne, odbíhám, ale ne, to je, ta zkušenost to s, tím, s těmi možnostmi tehdy se otvíraly určité možnosti uh, po vstupu České republiky do NATO a podobně. Ale jak říkám, tehdy jsem začal poprvé pronikat do toho systému, kdy tehdy přijel tehdejší šéf úřadu pro vyzbrojování, můj protějšek jako vlastně z Ukrajiny. Tak jsme měli jednání tam kousek od Vyškova v takovém tichém lese, kde jsme věděli, že nás někdo určitě nebude poslouchat tak jsme tam měli jednání a dozvěděl jsem se tu realitu vlastně, jak to tam funguje od za, během těch deseti let od toho roku, od těch 90. zhruba do toho roku a Dá 20. se něco z toho, protože já jsem tu otázku stejně tak plánoval. Já jsem nedávno viděl nějaký dopis, který by, který v roce 2019 vlastně americký kongresmeni upozorňovali vlastně na tu organizaci Azov a všechny tyhle její neduhy tam. Dá se něco z toho prozradit, jako z toho, co, o čem jste se bavili v Tichém lese? Jaký máte ne, názor bylo na, to na, to zvětšení toho konfliktu, rozmíchání a vůbec informační tok kolem toho? Už tehdy on teda hovořil hlavně o té, hovořil hlavně o, o té obrovské korupci, která tam běží. A říkal, že se jim nelíbí, jak, jim do toho, jak se jim do toho vněšují Britové a Američani. A ono víceméně to vyvrcholilo v tom roce 2014, když paní Nulandová veřejně prohlásila, že investovali do přípravy Ukrajiny na konflikt s Ruskem 5 miliard dolarů. To řekla vyloženě takhle na konflikt Ona s to řekla, no ona neřekla na konflikt s no. Ruskem. Pro, příprav, pro přípravu Ukrajiny věnovali 5, dola, 5 miliard dolarů. A ono víceméně bylo jasné, že to je na konflikt s Ruskem, protože co jiného proč by tu Ukrajinu vyzbrojovali. Rusové neměli sebe menší zájem tam nějak jako válčit. Proč? Protože Rusové chtějí obchodovat, jako každý chtějí mít svůj klid. A já si myslím, že tady prostě ne, nebyl to ani jejich zájem, ani zájem Evropy do značné míry, protože Evropa a Rusko jsou ti, kteří nejvíc doplácejí tady na tu válku. No, to, je, to je, obrovský problém. A dneska, ale když tohle někdo řekne, tak je okamžitě o nálepko a něčím, nebo jako rozumíte. Já už nálepku mám, máte, Já mě vám, mě, to je má co tady tady vůbec nevím, já jsem neviděl žádný rozhovor s vámi, no. rád vás poznávám, rád se o tom bavím, ale... protože podpora svobodné diskuze je v dnešní době víc než na místě. Samozřejmě, ono tady zase má to svoje konkrétní historické kořeny. A je fakt, že třeba Rusové dlouhou dobu vůbec neprováděli na Ukrajině výzvěd, jakoby výzvědnou činnost. Neměli tam svoje špiony nic, protože tak nějak jako očekávali, tam ruští důstojníci studovali s ukrajinskými, když to byl sovětský svaz, tak všichni chodili do stejných škol, chodili na stejné výcviky, všichni se znali. Ale pak došlo vlastně potom v roce 2014 došlo k obrovskému střihu, kde oni vlastně úplně odstavili tuto část armády vlastně od vedení a začali se tam dostávat lidi, kteří už byli úplně jinak naladěni. A do, došlo tam skutečně k tomu, čemu se říká jako nacizace té Ukrajiny, já nevím, jak bych to jinak nazval. A ono, když bydlíte kousek od Lidic a chodíte každý rok tam na ten vlastně ceremoniál, kdy se vzpomíná na to vyvraždění Lidic, kdy tam vidíte, jak ta obec, jak vypadala, tohle najednou ze dne na den zmizeli všichni muži, ženy, děti, vesnice zbouraná, vypálená, všechno zasypané, tak si říkáte, sakra, tohle asi není úplně, ten nacismus není asi optimální směr vývoje. A, a že tam je na té Ukrajině nacionalismus obrovský té realita. zejména teda na té západní části Ukrajiny. Na té východní tam to nefunguje. Přestože tam oficiálně Ukrajina stále uplatňuje samozřejmě svoji státnost a podobně. My se těm otázkám bohužel budeme teda muset věnovat, protože přes vás, přes diváky, přes další hosty se k nám dostávají další a další informace. Dost mě překvapil ten dopis nebo prohlášení kongresmenů ve Spojených státech v roku 2019, kde neupozorňovali vlastně na to, o čem tady hovoříte. Uh -huh. Takže to možná v samostatném reakčním videu. Poslední, poslední dotaz tady v té první, první části. Vy už jste to jako nakousal, ale jaká je z toho ta naděje ven? Jak jak, jak jako by podporovat dialog, když dneska ten mír vůbec... Mír a láska není trendy, že jo? To je jako dneska je trendy zbrojit, věsit vlajky jednoho státu a... a sledovat v živém přenosu zabíjení hmm. Rusů, Ukrajinců. Hmm. On každý zásah nad, nad, do tanku, nad kterým se jásá a jeho exploze znamená smrt třech lidí. Takže v tom kouři vidíte ty tři duše, jak mizí někde v tom nebi nebo v pekle, podle toho, jak jako kdo žil. Ale je to, to je realita, my se, dív, my se na to díváme jako na počítačovou hru. My ani ne moc, ale, ale mladší lidi, mladí. moje generace se na to nedívá jako na počítačovou hru. Protože i já sám jsem byl určitou dobu ve válce, v oblasti války, byl jsem, byl jsem v Afganistánu, ale v roce 88. A zažil jsem tam některé věci, takže vím, že občas, takhle v těch fotografiích a podobně, tam chybějí ty utrhané končetiny a, a, a ty vnitřnosti a, ta, a ten zápach. To tam nebyly Spojený státy? Tam, tam nebyly Spojený státy, tam já jsem Rusko. se tam dostal při úplně jiný příležitosti. Hmm. A to už končilo v tom roce 1988. Hmm. Takže takovéhle věci člověk má, jako s mými zkušenostmi, a s tím, že jsem vyrůstal v době větnamské války, války ve Větnamu, vyrůstal jsem v době, kdy vlastně jako děcka ve škole jsme měli svoje plynové masky, viděli jsme, kde je ukryt, cvičili jsme poplachy a takovéhle věci. Takže já jsem přeci jen pamětník, už mi je taky 67 let. A dívám se na to asi trošičku jinak, než jako člověk, který v životě nic jiného nezažil, to v životě nezažil, neprošel tou érou strachu z té války a neprošel vlastně, nemá ty zkušenosti s, realitou, jak ta válka vypadá, ne v přímém přenosu, ale v bezprostředním pohledu na věc. Jak vy byste viděl řešení ty situace? Diplomatické řešení. Jediné diplomatické řešení a tam je, já se domnívám osobně, že Ukrajina zanikne jako stát. A to je šílený, když tohle to, řekne když webu, jako, jaký narrativ se jede všude. A... Já, z... narrativ jede, ale tady není, tady není jiné východisko z té situace. Buď takhle, Rusko nemá zájem dobíjet západ Ukrajiny, na to, aby vstoupilo do Evropy. Nemá na to ani sílu. Reálně. Jo, protože já samozřejmě sleduju počty, sílu, výzbroj a tak dále. A takový ty, samozřejmě takový ty keci, jakým už docházejí rakety a tohle, to nikdo nepřipustí, to nefunguje takhle. Dál má za sebou, pravda, má za sebou Čínu. Protože Číně je jasný, že v momentě, kdyby skončila Ruská federace, tak Čína je druhá na řadě, další na řadě. Jo, rozjede, se, roz, rozjede se konflikt na Tajvanu a tak dále a bude zatažená do úplně stejné situace. A ani Čína není v optimální situaci ekonomicky nebo samozřejmě vojensky a tak dále, to ano, ale není ani v optimální ekonomické situaci. Teď ten, ty rozhovory, které proběhly v Severní Koreji, to, to samozřejmě znamená otevření koridorů Čína, Severní Korea, Rusko. No, to, je základní, to byl základní leitmotiv toho, těch jednání tam. Ale, a, takže Rusko má zájem o ty ruskojazyčné oblasti, o pobřeží Černého moře v podstatě. Viděl bych to možná tak, že tam někde v Oděse vznikne nějaká zóna volného obchodu, kde bude Ukrajině umožněn přístup a obchod a vývoz a tak dále toho zboží. Ale nemyslím si, že by Rusko mělo zájem jít někam za Dněpr. Ono, ani, jak říkám, nemá na to ani síly, protože když už někam vstoupíte a chcete to okupovat, tak musíte vytvořit kompletní okupační orgány, musíte vyřešit, jak se chovat k těm lidem, kteří jsou apriorně nepřátelští a jak tam řešit ekonomiku, finance, zásobování potravinami a tak dále. A já si myslím, že na to dneska není připraven prakticky nikdo. Jo, I ty spojené státy vlastně ukončily formálně tu okupaci třeba Německa, ačkoliv tam existují různé smlouvy a podobně dlouhodobé. A vlastně nechalo to Německo, ať si jede po svým, ať se refinancuje, ať si bude armádu, tu přijalo do NATO, přijali ji do NATO, ale na druhou stranu to Německo je neustále pod americkým politickým vlivem. Stejně tak jako my, my jsme taky pod americkým politickým vlivem, ale ekonomicky nás exploatuje Německo, Holandsko a tuším částečně Británie. Takže takhle nějak to funguje v současné době v Evropě. A e, samozřejmě ta situace: e, Západ by rád, kam patří, by i my, by rád ruské zdroje, protože ty jsou obrovské. A jak říkala svého času, jak řekla Margaret Thatcherová, e, Rusko, by Rusko nemá právo, a ona to neřekla sama, ona jich to řekla víc, ale ona byla jedna z prvních, kteří to řekli veřejně. Rusko nemá právo na tak obrovské zdroje při tak malém počtu obyvatelstva. To prostě musí být majetkem všech, jenže majetek všech znamená majetek korporací. Čili to není majetek všech. Někdo to bude vlastnit a prodávat. Jo. A že to Rusko prodávalo na západ, chtělo obchodovat oni si byli velice dobře vědomi toho, že přeci jen tam je potřeba vidět, že ještě po té válce, kdy byla vlastně tehdejší polovina tehdejšího sovětského svazu totálně zničená, tak oni dokázali vlastně za pár let se dostat do vesmíru, dokázali vytvořit jadernou zbraň. A jenom o fous prohráli s Američanama závod o vesmír. Což v té době, když de facto, když prohlásil tehdy Kennedy, že jo, vyhlásil závod o vesmír, tak to bylo nefér, protože Amerika neskutečně zbohala, zbohatla na druhé světové válce, zatímco Rusko byla pořád ještě zničená země v té době, v těch 60. letech. A ty dopady války, ať chcete nebo nechcete, ty obrovské války, se tam promítají pořád, ještě do dneška. To je no člověk, proč to je jenom, jak vznikly některé významné americké korporace a, a, všechny tyhle další souvislosti. No. Samozřejmě, takže to, je, to jsou ty 90. leta, která rozjela některé věci technologicky a tak dále, ale tu spolupráci mezi tehdejší Ruskou federací jo, a Američany, ale Američani si představovali tu spolupráci přesně tak, že oni tam budou vydělávat a rusové, ať si trhnou nohou, takže dneska to funguje bohužel takhle i u nás. Hmm. Jo. U nás se vyděláváme, ať si trhneme nohou. No, máme tady několik rozhovorů, který se tomu uh, věnou, že se z nás stává takový second a výprodej, poslední dobou rozprodáváme majetek, dál zámek Štířínte, hlavní budova České pošty a další, vůbec nestyděj. Jako, no. No, samozřejmě ta strategická infrastruktura, infrastruktura o tom nemluví. Já si dovolím teďka poděkovat za tu první část a že bychom natočili ještě druhou část k, tomu, k těm aktuálním věcem týkající se zbrojení. Protože toho jsou plná média, tak by mě zajímal váš názor, když jste pomáhal vytvářet vlastně úřad pro vyzbrojování. Úřad pro vyzbrojování. Uh, jinak jenom ten úřad, ono, já jsem tehdy dost významně protestoval proti tomu, aby se tak jmenovalo. Mm -hmm. A ono existuje v rámci na to, existuje něco, instituce, která se jmenuje Rada národních ředitelů pro vyzbrojování. Ovšem ti národní ředitele pro vyzbrojování se tak jmenují v momentě, kdy vlezou do toho oválného sálu v NATO, teda který byl v těch starých prostorách, v těch nových, nevím, jak vypadá, tam jsem nebyl. Ale v těch starých prostorách kde se snělo jenom s červenou vstupkou, což to bylo na úrovni kosmik to tak tehdy to byla za mého působení to byla jako parta jedovatých dětků, který seděli na penězích, takzvaně. A rozhodovali o projektech vojenských, o spolupráci a tak dále. Takže to pro mě bylo velice zajímavé, proto mě velice zaujalo, když to začali tuhle tu pozici vykonávat čím dál mladší fešáci a právníci a tak dále, kteří neměli ani potuchy o tom, co to je vyzbrojování, hmm. tak tady to, je, to funguje úplně jinak. Tak tam, kde jsme teďka skončili, tak tam začneme druhou část rozhovoru. Můžeme začít druhou část rozhovoru. Díky moc, díky moc za povídání, za odvahu těch věcech takhle otevřeně hovořit. Berme to jako všichni ostatní tu podporu svobodné diskuze u nás v republice. Před těch žavých témat ve společnosti je mnoho a spousta z nich je tam. Tabuizováno. V těch veřejnoprávních médiích je nevidíte, tak proto jeden z těch, z těch možností je tady Inovace Republiky. Budeme rádi za vaši podporu, sdílení, ať už na Telegram, Facebooky, Instagramy, YouTube, ale tam všude najdete i profily Inovace Republiky, a my teďka máte možnost přepnout na druhý díl povídání o tom. O národní bezpečnosti vyzbrojování na, zajímal by mě váš názor na ty nákupy a ten outsourcing vlastně armády, nebo jak to říct. Takže v dalším videu, další část povídání.